Čus borci, to je Darko, vítam vás u nového dílu z Minecraftu, jsem tu s Ironmanem Gamerem. Čus lidi, Iron vede. A jdeme na tuto krátkou parkour mapu, kterou dávám do popisku videa, ale bohužel musíte supportovat TPA na Ironmana Gamera. Takže já myslím, že to bude dobré a jdeme na to. Ale abych nezapomněl, ještě chcem spravit jednu věc. Ještě vám ukážem, čo tu ještě všetko máme na tento server. No tak, jdeme na to. Tak si máme zebrat značku našeho týmu, brnění a šípy. Sebět nahodím. Značka našeho týmu je Wither. Myslím si, že máme trefit tamhle ten čudlík. Jo, trefil jsem ho. Jdeme dál. A abych... No, je to také ľahké lestisce v týchto dobrých, tak si tam... Tak to můžu stěžit, ale... Ne. Jej! Čo to bolo? Ten tam měl skočit. Máme, to nám chýbá asi nic. A kdybyste se divili, že jsem mi změnil skin, to je kvůli tomu, že sa táto mapa jak si zregenerovala a všetky skiny jsou isté. No tak ideme na začátku, lebo jsme spadli do lávy. S Lukem to dám hned, to proběhne hned, to máte hned. Pravidla si můžete vymyslet, my máme pravidla odkastili. My máme pravidla dost dobrý, no aspoň pro nás. Musíte taděhle preutekat, potom musíte jít taděhle, potom taděhle. Tuhle to preskákat. Tak, musíte se potom vrátit. To tak. A musíte vylézt sem. Můžete si jaké pravidla k tomu vymyslet, je to jedno a můžete si sem pozvat kamarády. Ale lesti spadnete, tak zase se musíte porsnout. Je to škoda, lebo nejde tu až tak vytvoriť warp. Další úkol. Tuhle mapu jsme stavěli já s Ironmanem Gamerem. Většinu z toho postavil Ironman Gamer. Ale škoda, onemocně, ale nemůžeme s ním tohle točit. Jdeme dál. Tuhle jsem vymyslel já a volá se to Sladké štěstí. A musíte, pravidla v tento jsem zase navrhoval já a v tomhle musíte skákat a z čeho spadnete, tam už musíte jít. Ale neplatí to pro těch velkých, jestli spadnete do velkých, tak musíte jít od toho najmenšího. Navrhoval jsem to já a není to až tak lehký, že Ironman Gamer. No, moc lehký to není, ale pěkno na to dá. Jak minule sporát to nedával, jak si sa ti nedarilo a vůbec jí to nešlo. A nemůžem se tam dostat, tak zkusíme jít rychlejším způsobem. Ne, to bylo moc. Ale nedarí sa mi v tom. Ironman Gamer, ne? Nemáš k tomu něco říct? Ty jsi úplně sprostej.
To je Čistý dost, horor. to je dost těžký. Není to taky lehký, ty jsi to vůbec nemohl preskákat, tak jsme si dávali soutěž. U nás moc je to dá aspoň na 3krát, ty to nedáš ani 10. No jasné, more na 10krát. Jo, jo, jo. Je. Ne, já musím jít od začátku. Ne. Sorry. Mám 1,5 srdíčka, ale ještě raz spadnem z toho může mít. Oh shit. Jo! A čil s radostí, no, říkáte, točila, že jste to už tolkrát, že jsem to zvládl. No a teď vám ukážem, co všechno jsme tu postavili a připravili si pro nás. Tohle je Iron Game Roof domeček. Má to tu ještě ne dost rozrobený, ale zatát to tu stačí. A dále vám ukážem, ale potřebujeme si dát GMko. Tak, a tohle jsme stavěli spolu. A No to jste budem... stavěl iba já spíš. No tak to stavěl iba on, ale budeme na to robit tutoriál, jak to všechno postavit. A hlavně bude točit on, lebo já o tom nemám ani patuchy. On se na to iba baví. Jo, to je sranda. Ne, páčka! To jsem tam nedal. Já ne. To já ne. Iron? To já ne. No jenom baví. Ej, jsou tu moc hlasné zvuky. Citlivost. Co to? Jaj. Tak, už nám to nebude učit. Tak, jdeme hore. Jdeme hore. Něco se mi stalo z myšu. Už vím. Hyperrychle. To ne. Já bych řekl, že musí dát asi 100. Čil jsem mu tam měl. Jo, to stačí. Tak a teď jdeme na parádu. Jo. A jak jsem říkal, bude na to tutoriál, tak si ho nenechte ujít. A tohle jsem stavěl na jak nachytat kámoše. Bohužel nedal jsem, budu to dávat do dalšího dílu. Tu bych chtěl ukázat tu olympijské hry. Tu bych chtěl ukázat, to bude další past, kterou uvidíte v dalším díle. A ještě by vám, co vám určitě jasné, jak vytrolit, no, jak nachytat kámoše, tak tuhle past, co jsem v minulém dílu stavěl. Jestli máte nějaké otázky, co jsme ještě měli postavit, alebo to jsme měli natáčet, nebojte se dát do komentáru. Budu rád za like alebo odběr a za nějaký ten dobrý koment. A ještě jsem chcel. Tohle on spravil. Iron Man Game pomlčka Air. Ale
To už je asi z tohohle dílu vše. A tak čau. A aby som a dám do popisku videa tenhle, tak čau.